Pěkný večer, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem. Dnes je pondělí 16. listopadu 2020 a my nejprve navážeme na náš speciální pořád o Slovensku, který jste vyslechli před chvilkou a podíváme se na tu nešťastnou matrici 17. listopadu, která se samozřejmě netýká jen Slováku, ale i nás a jak uvidíme, tak zdaleka nejen nás. Já vám přeji příjemný poslech a přesuneme se na web orákl 911 .wordpress .com. Přečteme si článek s titulkem 17. listopad. Přišlo mi mailem bez podpisu, píše pan orákl. Článek vyšel 12 Listopadu. Zpráva z tisku. Reakce premiéra na protesty plánované na 17. listopadu. Vyčistíme to od podlahy, vzkázal premiér. A jak jsme už zjistili, slovo určitě dodrží. Těch téměř 2000 elitních speciálních vojáků a nestátních hrdlořezů z celého světa tu není jen pro parádu. 17. listopad je krvavý svátek a připadá na něj Mezinárodní den studentstva. Pro jehož vyhlášení byl podnětem krvavě potlačený protest československých studentů proti nacistické invazi v roce 1939. Dále den boje za svobodu a demokracii, začátek kněžné revoluce nebo také sametové. Ukazovali jsme klíče od našich domovů, chat, aut a už nám nepatří, ale patří bankám. Byl to čistý okultismus. Symbolicky jsme jim tehdy v rámci tohoto černého rituálu odevzdali klíče od našeho soukromého majetku. Dále je to den, světový den, pupečníkové krve. Rodiče dávají dobrovolně do soukromé databáze kompletní genetickou informaci o svých dětech a ještě si za to dobrovolně zaplatí. To je také čistý okultismus. Dále, 17. listopad je světovým dnem předčasně narozených dětí. Většinou je to spojené s poškozením bytosti. Temný svátek pro člověka. My jako Lidé s velkým L máme dosáhnout toho, aby se děti rodily zdravé a v době, která je k tomu určená. Dále je to Den černých koček, což je také čistý okultismus. Celonárodní den daňové svobody. Téměř 80 roku děláme nebo pracujeme na jiné. To až sem chtějí dotáhnout. Tam to ještě není, ale zřejmě tedy k 17. listopadu to chtějí dotáhnout. Opravdu nám zůstane jen desátek. Toto je pro otroky. Po našem to má být třetina dětem, třetina rodičům a třetina nám. Další den, 17. listopadu 1328, uherský král Karel I. Robert udělil Kremnici městské výsady podle vzoru Kutné hory a současně jí přidělil privilegia na, prová na provozování mincovny která je nejstarší dodnes fungující mincovnou v Evropě. V závorce peníze rovná se prostředek na ožebračení. Běžný člověk neměl peníze, měl zboží. Ale daně pánům a církvi musel platit hlavně penězi. Biblický lichvářský projekt zotročení světa lichvou. 17. listopad je jako datum pro člověka velmi špatné. Podle informací, které máme, je na 17. listopad připraveno několik desítek profiagentů provokatérů. Ti plánované demonstrace v Bratislavě udělají řádnou frašku. Zkušení agenti provokatéři povedou na zlobené občany jako sakrální oběť rovnou na bytůnok, takže rovnou na porážku. Temné síly za matelkem už teď prožívají slast, jak to tu od podlahy vyčistí, už se nemohou dočkat, kdy vyhlásí výjimečný stav. Spolehlivě jdou podle staletí ověřeného scénáře. Na zlobenému davu v ulicích zůstanou nakonec jen prázdné sliby a slzy pro pláč. Asi oči pro pláč chtěli napsat. Existují daleko účinnější metody, jak současný stav postupně obrátit v náš prospěch. Na to je několik názorů, na to se můžeme podívat třeba zítra, také pan Mečiar se k tomu vyjadřoval a podobně. Teď jde spíš o to udělat si rozbor a představu ještě pro naše slovenské kolegy, ale i pro nás, protože se nám něco podobného může stát kdykoliv do budoucna a rozhodně je dobré popřemýšlet nad tím už teď. Zda takové protesty mají smysl, a nakolik jsou riskantní, protože to riziko by mělo být vždy přiměřené tomu, co člověk může získat, a tady v tom případě, jakož i ve všech ostatních případech je ten zisk velmi, ale velmi nejistý, baté téměř pofidérní, protože kromě řízených demonstrací v roce 89 nepamatujeme žádnou, která by něco přinesla skutečně lidem, která by nebyla řízená někým v pozadí, kdo by potom jí nevyužil ve svůj prospěch. Opravdu ty demonstrace, třeba i ty demonstrace v Německu nedávno, jak byly, vypadalo to velmi nadějně. 10. srpna byla jedna, potom druhá byla, myslím, 31. srpna, potom ještě v září se demonstrovalo a i v říjnu to už bylo daleko slabší a ty demonstrace proti koronavirovým opatřením nepřinesly vůbec nic, přestože prokazatelně se jich zúčastnilo víc než milion lidí, takže demonstrace tou cestou opravdu nejsou. Tady ještě u toho článku vám přečtu PSK. Nehrajme jejich hru, hrajme konečně naši hru a začněme postupně nahromaděné problémy řešit. Možností máme plno. Udělejme něco, co neočekávají. Tolik tedy prozatím ke Slovensku. No a pokud si někdo myslí, že to s námi nesouvisí, tak budiš nyní vyveden z omylu. Tak u nás se v tuto chvíli zatím nehovoří vysloveně o plošném testování, alespoň pokud vím, ale dnes na ČT24 v jednom pořadu vystoupili pánové hořejší svoboda a plaga a svorně nebo schodně hovořili o tom, že ve školách by se mělo provádět pravidelné testování jednou za týden nebo jednou za pět dní. Testovat by se měli jak učitelé, tak i děti podle nich, prý to není žádný problém, Ačkoliv tedy pan Svoboda řík říkal něco v tom smyslu, že si neumí představit, jak by to probíhalo organizačně, ale jinak je to podle nich v pohodě. Pan Svoboda také mluvil o tom, že by bylo asi vhodné odstranit starší učitele, protože ty jsou v té, rozumíte, rizikové zranitelné skupině, takže pryč s nimi a nahradit by se měly studenty pedagogických škol. Není to samozřejmě žádné oficiální zatím vyjádření, ale jsou to jenom taková slova, takové to povídání, kterým se lidé připravují na to, co nastane. Takže u nás se jde na to opačně než na Slovensku, nikoli plošně, ale po jednotlivých oborech, kromě tedy školství a tudíž našich dětí a pedagogů a dalšího personálu, který působí ve školách a kterému nebo všem lidem. Kteří mají cokoliv společného se školstvím, začíná reálně hrozit očkování. Tak kromě toho očkování již probíhá, a to jak všichni víte, tak v domech seniorů. Pro ilustraci článek ze serveru Polar.cz. Zmatenost stres i agresivita. Testování seniorů v domech začalo v domovech. Antigen testy již dorazily i do Havířova. Domov čeká nelehký úkol otestovat stovky zaměstnanců i seniorů, vysvětlit klientům, co jim zdravotníci dělají a proč je mnohdy velmi problematické. Nařízení ministerstva zní jasně. Testujte všechny každých pět dní. Zaměstnanci domovů si ale říkají, zda se vůbec někdo zamyslel nad tím, jaká je situace v praxi. Senioři jsou vystrašení, zmatení a mnozí nespolupracují. Tato klientka je v podstatě výjimkou. Martina Ševčíková, vrchní sestra domova seniorů Havířov. Jsou samozřejmě uživatelé, kteří se brání, jen když nás vidí přijít a vidí, že se něco chystá. Už se začínají bránit, ohánět rukama. Včera se dokonce stalo, že nás i uživatel kopal. Musela jsem si přivolat posilu. Museli jsme u něho být tři, abychom ten odběr mohli udělat. No vážení přátelé, toto je dobrovolné testování je vůbec něco takového možné? No, evidentně to možné je. Přitom proti tomu prakticky nikdo u nás veřejně nevystupuje, nebo alespoň tedy mě to absolutně uniká, nikdo se neptá, proč se to děje, jestli by nebylo možné ochránit seniory jinak a tak dále. Naštěstí jsou zde lidé, kteří se snaží pomoci, ale Nejsou prakticky vůbec slyšet. Ze serveru Stav bez nouze vybírám článek s titulkem Žaloba proti testům v domovech pro seniory. Článek je ze 13. listopadu 2020. Jistě jste zaznamenali množící se zprávy o surovém testování seniorů v domovech a LDN. Zkrátka v zařízeních sociální péče. Každý soudní člověk ví, že do takového ústavu se zpravidla dostanete tehdy, když už se o vás vaše rodina nechce. Nebo v některých případech skutečně doopravdy nemůže postarat. Současně jste v takovém stavu, kdy buď vaše tělo nebo vaše mysl nebo obojí odmítá poslušnost a jste v podstatě vydáni na milost světu okolo sebe, aniž byste se mohli bránit. A přesně tyto lidi si vláda vybrala jako terč pro své testy. Nevědí, jak se bránit, mohou být slabí, křehcí, rozrušení, vyděšení a zmatení. Nevědí, co se děje a proč. I kdyby to věděli, prakticky se bránit nemohou. Už na to nemají energii a nemají kontakty se světem tam venku, kde by snad mohla být i pravda. Jsou izolovaní a pomalu umírají napuklá srdce. To oni jsou skutečnou vizitkou z různých aktivit lidí, kteří se považují za ty odpovědné, jsou výsledkem naší v uvozovkách ochrany. V mnoha těchto zařízeních pracují ženy, které nejsou za svou dřinu řádně ohodnoceny a současně takové, kterým péče o náročné klienty nevadí a musí je i naplňovat, jinak by to ani nemohly dělat. Jedna z těchto dam se nehodlá jen tak smířit s tím, že se má podrobovat nesmyslným zásahům do tělesné integrity. Proto se obrátila na Městský soud v Praze a žádá, aby bylo přeskoumáno mimořádné opatření, které jí nařizuje, se neustále testovat. Žaloba je spojena s předběžným opatřením a o výsledku vás budeme informovat. Jestliže je bude vláda nutit podstupovat každých pět dní mimořádně nepříjemné a invazivní výtěry z nosohltanu, navíc jen jako orientační antigenní testy, kde se výsledky v řadě případů ještě musí potvrzovat PCR testy, ale jak víme, Přátelé tak PCR testy neodhalí také vůbec nic, respektive odhalují něco, co nemá vůbec vztah k nějaké nákaze, jak mimo jiné jsme rozebírali velmi podrobně v jednom pořadu minulý týden. Pokračujeme v článku. Nedivili bychom se, kdyby brzo dali výpověď a našli si místo, kde se prostě budou mít lépe a kde budou muset mnohem méně pracovat. Jen nám není jasné, kdo pak bude v LDN pracovat. Minister Blatný, bývalý minister Primula, politik Kubek nebo teoretik Fléger to asi nebudou. Věříme, že kdyby stát fungoval a byl schopen zajistit ony mýtické testy ze slin, nikomu ze zaměstnanců by to zas tak moc nevadilo, protože by samozřejmě chápali, proč to dělají. V domovech snad mají testy smysl, jakkoliv jsou jinde zcela mimo. A jedno malé uplivnutí pro vládu by jim ani tak nevadilo a možná by ho činili i s gustem. Vedle toho by ale stát musel konečně zajistit důstojnou a funkční izolaci nemocných, je-li nutná, a nikoli spát bezpříznakové lidi do špitálů jen proto, že je Nikde jinde nechtějí. Stát ale nic takového neudělal. Pořídil. Leda nekvalitní testy od z Ázie, u kterých neznáme ani složení, ani možná rizika pro organismus a které se provádějí nechutnou a nešetrnou metodou. Stát předvádí jen aroganci a povýšenost moci. Za to si nezaslouží loajalitu a je nezbytné, aby se lidé neustále pokoušeli výkonnou moc, utrženou ze řetězu usměrnit pomocí soudů. Dnes totiž mnozí zcela bezostyšně hovoří o tom, že by se měly testovat i děti předtím, než půjdou do školy. To psali 13. listopadu a teď už to tady máme, už to tady máme, říkají to naprosto na rovinu, otevřeně, v televizi píše se o tom. A tak dále. Totalitní smýšlení už není vůbec třeba skrývat, je to neuvěřitelné, kam jsme se dostali. Proto jsme velmi vděční všem odvážným, kteří se bijí nejen za sebe, ale za nás, za všechny a jsou ochotní jít k soudu a svým jménem bojovat za svobodu, spravedlnost a za naši budoucnost. Je pro nás ctí takové lidi zastupovat. Tak a teď další. VHO neboli Světová zdravotnická organizace říká, že přítomnost dítěte ve škole vyjadřuje souhlas s očkováním. To je článek z 18. září. Myslím, že tehdy mi unikl. Nicméně to také zapadá do toku těch informací, které nyní sdílíme. Nejsme v tom sami. Taktéž Německo čeká až pět měsíců přísných opatření a hromadné očkování. Tady to tedy není o testování, ale víme, že to testování a očkování, že to na sebe navazuje. Já osobně si tedy myslím, že ty testy, ať ty antigenní nebo PCR, takže už jsou to v podstatě vakcíny, protože jinak nechápu, proč by se to dělalo. To není jenom něčí kšeft, i když samozřejmě samozřejmě ti lidé, kteří se u toho pohybují, tak se na tom rádi napakují, ale vůbec nedává smysl takto lidi testovat opakovaně každých pět dní a ve školách to tež, čili buď je to součástí zlomení psychiky národa, to samozřejmě být může, a nebo je potřeba k tomu, aby se něco, co se lidem do toho nosu vpravuje, aby se to uchytilo, tak je potřeba více zásahů, protože na jeden zásah se to třeba neuchytí teď tedy k těm Němcům. Němci by se měli připravit na 4 až 5 měsíců přísných opatření proti šíření koronaviru a neměli by očekávat rozvolnění nynějších pravidel. V rozhovoru s nedělníkem Bild a Mzonták to řekl ministr hospodářství Peter Altmaier. Ten článek je ze seznamu zpráv a z dneška. Německo plánuje v prosinci zřídit stovky center po celé zemi, aby se připravilo na hromadné očkování proti koronaviru, napsal nedělník Welt am Sonntag. Země za uplynulých 24 hodin ohlásila 16 947 nových případů nákazy koronavirem. No ta země si jich může ohlásit naprosto kolik chce, protože ty PCR testy vám tam ten koronáč najdou. Za, když ho nenajdou rovnou nebo na dvě nebo na tři nebo na pět zvětšení, tak si to zvětší třeba 35x a prostě ho tam najde. Takže to je test, který je má opodstatnění a je užitečný například při testování rakoviny, kdy tu je to úplně v tom zárodečném stádiu a ta rakovinová buňka tam ještě nějak není nebo prostě není vidět, tak tam to má smysl, protože se to takzvaně replikuje, takže zvětšuje a najde se tedy ohnisko, které by se jinými metodami nenašlo. Ale u toho PCR testu, to, že vám najdou zbytek nějakého viru, absolutně nic neříká o tom, jestli ten vir je živý nebo mrtvý, jinými slovy, jestli se bude množit potom, ano, je tam nákaza a může propuknout nemoc, anebo jestli tam ten vir jenom prostě je, tak to nás mohou testovat na cokoliv PCR testy a všechno najdou, protože v sobě máme snad milion virů a bakterií, nebo kolik Psali či říkali, já si myslím, že to ani sami nevědí. Takže to všechno je čistý a od samého základu zorganizovaný podvod, který má sloužit k naprostému zotročení lidí. A vším, co s tím souvisí, to nemusím opakovat, protože o tom my jsme hovořili mnohokrát a všichni o tom víte. Nicméně ani Německo tomu neuteče. Počet mrtvých s nemocí COVID-19 se zvýšil o 107, informoval o tom dnes Berlínský institut Roberta Kocha. Počet infikovaných byl nižší než předchozí den, kdy institut informoval o 22 tisících a tak dále případů. Německo si podle Altmajera nemůže dovolit soustavné zabírání a otevírání ekonomiky. Země by se podle něj měla vyvarovat rychlého uvolňování opatření. Všechny země, které opatření zrušily příliš brzy, zaplatily vysokou cenu v podobě ztrát lidských životů, konstatoval německý ministr hospodářství. To ano, ale nikoli mrtvých na koronavir. Ty ztráty životů byly způsobené tím, že lidé se bojí chodit k lékaři, takže nepřijdou včas tím, že jsou odkládány operace, takže lidé trpí bolestmi a třeba i zemřou. Jsou způsobeny tím, že mnoho lidí je v depresi z té situace, protože ta situace je depresivní. Tady se straší smrtí a covidem na každém kroku, takže ano. Tyto faktory mají nevyčíslitelné, protože to už nikdy nikdo nevyčíslí. Množství lidí na svědomí, ale nikoli v COVID. Nedělník Welt Amzonták, který se ve své zprávě odvolává na ministerstva zdravotnictví 16 spolkových zemí, napsal, že klíčovou roli budou během masového očkování hrát výstaviště. Jednání s logistickými firmami ohledně distribuce vakcíny teprve začínají. A teď přijde to nejlepší. Minister zdravotnictví Jens Špán dříve uvedl, že si Berlín pokouší zajistit 100 milionů dávek vakcíny, kterou vyvíjí německá společnost BioNTech s americkým partnerem Pfizer. Vakcína podle nich bude k dispozici patrně v prvním čtvrtletí příštího roku. Kancléřka Angela Merková v sobotu uvedla, že jako první budou očkováni pracovníci ve zdravotnictví a ti, kteří vyžadují péči, včetně osazenstva domovů pro seniory, varovala, že přečkat zimní měsíce bude náročné, ať se jde o očkovat sama, ať si je napíchá všechny ty vakcíny paní Merklová, kam její libo. No a teď k té vakcíně Pfizer, která dřív o ní nebylo ani vidu, ani slechu, věděli jsme o AstraZeneca, a samozřejmě o ruských vakcínách. A teď najednou v průběhu minulého týdne všude Pfizer, Pfizer, Pfizer. Tak se pojďme podívat na to, co je ten Pfizer zač. Řecké noviny přirovnaly ředitele společnosti Pfizer k Mengelemu. Vakcína proti covidu je jed, psali také článek je z Lidovek ze včerejška. Řecké noviny s názvem Mekeleo které byly nedávno obviněné z antisemické pomluvy, měly na titulní straně snímek nacistického doktora Mengeleho, po jehož boku stál ředitel farmaceutické společnosti Pfizer Albert Burla, který se hlásí k židovskému vyznání. Podle serveru Jewish News bylo v plátku také uvedeno varování pro čtenáře před vakcínou na koronavirus. Autor napsal, že židovský ředitel Burla do nich zapíchne jehlu a také označil potenciální vakcínu proti covidu 19 firmy Pfizer Zajet. Vedle ředitele byl zobrazený doktor Josef Mengele, který prováděl experimenty na vězních v koncentračních táborech. Tak myslím, že řecké noviny nejsou daleko od pravdy. Přičemž dál ten článek už je o tom, kdo všechno se od tohoto prohlášení nebo článku či vyjádření řeckých novin distancoval. Já se omlouvám, že ty dnešní pořady jsou především o COVIDu, ale v tuto chvíli to vypadá, že prostřednictvím koronaviru se vlády opravdu vehementně snaží, lidi absolutně zotročit, poněvadž dokud jsme nosili roušky a měli jsme karanténu, tak se to dotklo v uvozovkách pouze ekonomiky, ale teď už se to dotýká zdraví, i když ty roušky pochopitelně jsou také velice nezdravé a to zejména pro děti, ale pro nikoho z nás to Není zdraví prospěšné. Nicméně, dejme tomu, ještě se to dalo v nějaké fázi po nějakou omezenou dobu snášet. Ale ta situace eskaluje, chystá se testování, dokonce to testování už i probíhá. Chystají se testovat naše děti, vůbec nevíme, co do nich těmi testy vpraví. Navíc, jak víme, může poškodit to testování mozkovou plenu, může dojít k tomu poranění v důsledku něhož potom vytéká lidem z nosu mozkomíšní mok a to může vést ke vzniku opravdu nebezpečných infekcí. Nevíme, jestli tím způsobem se nám do těla něco nevpravuje a ta situace je velice závažná. Navíc je to příprava na očkování, kde už vůbec nebudeme vědět, co nám budou píchat do těla. Takže ta situace alarmující je. Samozřejmě její vývoj bude záležet na tom, jak dopadnou americké prezidentské volby. Doufáme, že. V případě, že bude zvolen prezident Donald Trump, který kráčí za vítězstvím velmi pevně, protože volebních podvodů je tam jako hub. A ty volební podvody budou s největší pravděpodobností prokázány. Nicméně nemůžeme s určitostí nebo s jistotou tvrdit, že Donald Trump vyhraje. Musíme si počkat až na toho 14. prosince, kdy budou výsledky vyhlášeny. Tak pokud vyhraje Donald Trump, tak je zde velká šance na to, alespoň to tvrdil, že. Koronavirus ohlásí za podvod, kterým také je, a že tím toto šílenství skončí. Na druhou stranu i Světová zdravotnická organizace dává prohlášení různá, například, že smrtnost je nízká a že roušky jsou zdraví škodlivé, nebo minimálně tedy, že nejsou příliš účinné v prevenci proti koronaviru. A naše vláda a další vlády nevidí, neslyší, čili tam je jasný tlak ze strany toho nadnárodního řízení, které Evropu, při nejmenším Evropu, a samozřejmě rádi by také Rusko, jenomže tam se jim to nedaří, chtějí zničit a evropské obyvatelstvo. Tak doufejme, že jakmile Donald Trump zvítězí, takže korona šílenství skončí a že konečně pomalu, ale jistě se začne budovat to, co jsme avizovali hned na samém začátku korona krize. A sice, že by se mělo potom lokálně začít obnovovat jak zemědělství, tak i alespoň lehký průmysl. Mělo by začít docházet k posilování národních států, ale pokud by naopak se globální zákulisí rozhodlo přece jenom podpořit Joea Bidena a ten by tedy byl prohlášen za vítěze voleb v Americe, tak se to nezastaví, tak to bude pokračovat dál. A budeme testováni jako pokusní králíci, a budeme očkováni jako pokusní králíci, a všechny ty černé scénáře, o kterých hovoříme, budou naplněny. Takže v tuto chvíli se mi zdá, že je opravdu důležité soustředit se na to a Vypadá to, že žádné pomoci se nikomu z nás nedostane, že si budeme muset pomoci každý sám, abychom se testování a případně i očkování vyhnuli, čili abychom věděli, co všechno se v této oblasti chystá a připravili se na to. Bohužel, Bohužel právníci mlčí. To je první skupina lidí, která si asi myslí, že na ně nedojde. Ale aby se nedivili. Aby se nedivili. Aby jim také za nějakou dobu nebylo řečeno: Nejsi testován nebo očkován, zavřeš právní praxi. Podle mě na ně dojde. Kdo by se měl bránit hned vedle právníků, kteří by měli lidem pomáhat? Tak jsou samozřejmě zdravotníci. Tam to vůbec nechápu, že ti lidé. Je pravda, že vystoupilo pár lidí odvážně i třeba v televizi, ale žádný masovější odpor vidět není, anebo o něm nejsme informovaní. Vždyť ti zdravotníci, ať už lékaři nebo zdravotní sestry a ostatní personál jsou na řadě jako první. To si skutečně neuvědomují, že to i pro ně může být nebezpečné. Zrovna dnes, ale bohužel neozdrojovaná, na Facebooku běžela zpráva, že údajně za jednoho obyčejného pacienta na Jipce. Hradí pojišťovna za den 2300 korun, zatímco za koronáče na jipce hradí pojišťovna 60 000 korun za den. Tak jestli je to pravda, nevím, zdá se mi to skoro až nemravně vysoké a i drahé pro pojišťovny i pro stát na to, aby to bylo pravdivé. Nicméně, že by to místo 2300, 300 mohlo být třeba 6000 korun, tomu už bych věřila. Tak jestli kvůli penězům se zdravotníci rozhodli mlčet, nebo jestli věří bezhlavě tomu všemu, jestli jim nepřipadá divné, že člověk se musí nechat testovat každých pět dní, ještě k tomu neprůkazným testem, aby mohl vykonávat svou práci. No tak potom, skutečně, Pán Bůh s námi a zlý pryč. Takže z tohoto důvodu se této otázce věnuji daleko víc, než jsem se tomu věnovala v první vlně, protože tam bylo důležitější, jaké procesy probíhají zatím. Nicméně se to všechno utřáslo, mám pocit, takovým způsobem, že teď nás všechny ten koronavirus ohrožuje bezprostředně na naší, nejen na našich těch takzvaných právech, která, jak vidíme, nemáme vůbec žádná. Když si vrchnost usmyslí, tak všechna vaše práva můžete rovnou hodit do koše. Ale tady už nejde jenom o omezení práv, svobody, pohybu a tak dále, ale skutečně už nám jde o zdraví. Tak z toho důvodu o tom, v poslední době hovořím častěji a přiznám se, že jsem konsternovaná z toho, že nikdo další nějak zvlášť nebije na poplach. Jako by to lidé už brali jako danost. Přitom v Německu Senát prohlásil, vydal rozhodnutí o tom, že PCR testy jsou absolutně nevypovídající co se týká infekčnosti testovaného, to je jenom tak na okraj. Teď další článek. COVID-plán Eurokomise na vakcinaci obyvatelstva EU z roku 2018 odhalený. Skončí zodpovědní ve vězení. Článek vyšel dnes na infovojně. Bývalý příslušník SIS Pavol Foriš vyzval občany, aby začali konat, vzali zodpovědnost do vlastních rukou a vzepřeli se proti spiknutí jelikož námi volení veřejní činitelé zneužili svou pravomoc na základě dokumentu plán realizace postupu Evropskou komisí na posílení spolupráce proti chorobám preventivně léčené vakcínou. Odhalujeme plán Evropské komise na vytváření společné vakcinační karty pasu pro občany Evropské unie. Teď jsou zde odkazy jednak na anglický originál a potom také na slovenský překlad. Tento plán realizace vakcinačního pasu je zveřejněn a vypracován v roce 2018 a sahá až do roku 2022. Pokud si porovnáme časovou osu tohoto plánu Evropské komise a porovnáme to s tím, co se tu momentálně odehrává, zjišťujeme, že plán realizace z roku 2018 se ve skutečnosti naplňuje tak, jak je uvedeno v jednotlivých článcích časové osy. Z plánu realizace vyplývá, že na občanech Slovenské republiky je testovaná poslušnost a odolnost, do jaké míry jsou občané schopni si nechat zasahovat a omezovat svá práva a svobody. Když u nás proběhne úspěšné testování a vakcinace, bude zřejmě to samé realizováno ve všech státech Evropské unie. Tím bude naplněn plán realizace vakcinačních pasů. Je zřejmé, že vláda Igora Matoviče je součinná v realizaci plánu vakcinačního pasu a zastrašováním připravuje občany na nepovinně povinnou vakcinaci. Igor Matovič si myslí, že pokud on neumí anglicky, tak jiní jsou omezení jako on a nevzdělaní plagiátoři a tuto zradu zveřejněnou v anglickém jazyce neodhalí. Jsou omezována základní lidská práva a svobody a omezili i poskytovanou zdravotní péči na minimum, čímž zapříčinili smrt našich chorých spoluobčanů. Pro ty Tyto skutky vyzýváme právnické a lékařské kapacity, aby se zastali našich spoluobčanů, kteří byli takto omezeni na osobní svobodě naposledy v průběhu druhé světové války, ve které mnozí zemřeli v koncentračních táborech. Okamžitě žádáme kompetentní lidi. O stanovisko k uvedeným skutečnostem přestaňte hrát divadlo, když scénář a režie je jasná. Nedělejte z lidí komparzisty vašeho vymyšleného příběhu. Netvařte se jako zachránci světa a občanů. Jste jen spolupachateli této zrady vůči občanům. Nehrajte si na polobohy, když jste obyčejní ďáblové. Autor Pavel Foriš tak vážení přátelé, já si to prostuduji zítra, ten slovenský překlad toho materiálu, a zítra vám přinesu zprávu o něm. Na závěr by to chtělo alespoň nějaké dobré zprávy, a ty přicházejí především z Ruska, ale nejsou u nás příliš ozvučovány. Tak v první řadě o tom všichni víte, že bylo dosaženo příměří mezi Arménií a Ázerbajdžánem, že tam Rusko poslalo své mírotvůrce, hlásil se také Erdogan, ale toho Rusové umravnili a dovolili, pokud vím, jenom Turecku, aby mělo Pozorovatelský status, vzniká společné pozorovatelské středisko, v němž budou sedět společně Turci s Rusy a budou pozorovat prostřednictvím dronů a tak dále, co se kde děje, takže nebudou moci Turci někde páchat neplechu a potom tvrdit, že o tom nevěděli, tak to je určitě dobrá zpráva. Navíc to, čeho bylo dosaženo díky Příměří mezi Azerbajžánem a Arménií, tak o tom Sergej Lavrov prohlásil, že význam toho je totožný s minskými dohodami. Další dobré zprávy z Ruska spočívají v tom, že Rusko podepsalo dohodu se Súdánem, o vytvoření logistického centra pro ruské vojenské námořnictvo na území soudánské republiky tato zpráva je ze serveru rt.com a myslím si že dopad tohoto počinu bude ohromný, ta smlouva je podepsána na 25 let, byla podepsána snad 11. 11. 2020 a kromě toho se chystá společné egyptské, sudánské a ruské námořnictvo ke cvičení v brzké době. Dále Rusko vyčlenilo více než jednu miliardu dolarů na obranu, nebo ne na obranu, ale na obnovu Sýrie. V rámci té dohody se počítá nejen s obnovou například infrastruktury, ale i s obnovou náboženských objektů, což je také velice důležité. Kromě toho, v posledních týdnech, několikrát týdně prakticky v Ruské federaci dochází k zatýkání buněk islámského státu nebo prostě různých těch teroristů v Ruské federaci. Ale tento trend už jsem avizovala, všimla jsem si toho už před časem, že sice se zdaleka nedozvíme všechno, ale mnoho teroristických útoků se daří ruským tajným službám odhalit, takže ty lidi vždycky pochytají. Potom je také důležité, že postupně jsou v Rusku zatýkáni skorumpování lidé většinou na úrovni třeba starostů velkých měst. To je zřejmě už důsledek, nebo to jsou Výsledky těch změn v ústavě, které proběhly. Kromě toho v Rusku došlo k výměně několika ministrů. Asi pět ministrů vyměnili v průběhu jednoho týdne. Takže to jsou všechno velice dobré zprávy, které z Ruska. Ani moc už v dnešní době nejsou slyšet. Ani na Sputniku už se toho moc o Rusku nedozvíme, nebo alespoň ne toho kladného. Ani jiné servery, které dříve o tom dění informovaly, řekla bych daleko podrobněji, tak ty zprávy nepřinášejí, musí se vždycky do ruských zdrojů. Samozřejmě vakcína Sputnik 5, ta už je ve třetím stádiu pokusů, má účinnost, tuším, 92% se uvádí, bylo testováno nebo byla testována asi na 16 tisících lidech. O tu vakcínu je velký zájem, bude ji vyrábět nebo zájem o tu výrobu projevila mimo jiné i Jižní Korea. Jinak vyvíjejí další, minimálně jednu, ale mám dojem, že spíš dvě nebo možná i více vakcín. Takže z Ruska přicházejí samé dobré zprávy, dá se říct. A jednu dobrou zprávu pro vás mám možná i od nás. Skupina Identita a demokracie v Evropském parlamentu vás zve na mezinárodní videokonferenci Budoucnost evropského zemědělství 2020 pod záštitou prezidenta republiky inženýra Miloše Zemana. Ta konference bude 18. 11. 2020 od 9 do 15 hodin a bude vysílána online. Konference se zúčastní mimo jiné pan doktor Ivan David. Takže vážení přátelé, všichni jste srdečně zváni. Já vám zítra přečtu podrobnější program té komise. Dnes už to, nebo tedy ne komise, ale konference, dnes už to nestihneme. Já vám děkuji za pozornost, přeji krásný večer a za chvilku se uslyšíme znovu, protože, jak jste si jistě přečetli v našem pořadu, tak za chvíli se sejdeme všichni, kdo pracujeme ve svobodném rádiu a budeme slavit páté výročí od jeho vzniku. Krásný večer!